Ivan určuje konec, protože není pitomec. To je celý, já to už vládám. Ježíkovi se to opět moc povedlo. A teď jdete nedočkávat, pojď nám teda zahrát, zaspívat. Ježíš, já už jsem štěl. Jako bych povedli nedočkávat. Protože umění, přátelé, léčí, jediná naděje na spásu duše. Je třeba tahle píseň. Narcistně řečeno, složil jsem hymnu. Prase jsou bohnice, a tam je blázinec. Blázin si má soši, a v hlavě mají věnec. Věnec na oddělení kontroluje personál. Jsou zařízení ve stínci ječer, nemají ho rádi doktorky. Zavřený v sobě a bolí a byl ruky do hlavy jim si kou. Jsem tam já, na krvi si musím zvěknout. Když je na to čas, může mít do výběru. To je ale veselější čas. A tak tam díká nosady na den jak měsíc. Někde vysvětat u nás trochu děsí. Jeli kruta zpívám tak rychle, tak ostatní to nestíhaj. Tak já to trochu zpomalím a cestu na cestu domů. O čase strávený, jo. Většinou na kuřárně. Většinou na kuřárně. Verča dovolila,
protože já jsem chtěl vylečet ale Verča dovolila, že právě potom můžu machrovat ještě já chvíli. A prej, protože ke Google tady četla něco na S. Zase na pásy. A avizovala. Jo. A dokonce. Tak jsem, tak... Tak já taky. Takže... Takže co? Cizar cucal celo... Celkem často. Cizar cucal cumel. Činil činčilu. Ciknul činelem a čichal čikuli. Cévu cáral. Cvaknul cínem a ceknul celkem často. Cezar cáral celou cestu, Cezar camral, cítil celu, clonil celému cirkusu. Cukal celým čelem. Cezarův čenich červená, cítí cizopasný. Cítí citron, couvá, cení cenovky. Cáká citronem a cení cement. Cepuje caparta, cituje celý citát. Češe cepinem cedule. Cipe. Cepris. Často čára čáry. Cezar cumlal, cicera celou cestu. Spál cibuli cvoku. Často cpe čepici česneke. Cumlá. Cecky cumlá. Celé. Čuně Cezar. Dostane dubem do dásně. Dutej debil. Dělej debile, dávej drogy. Dám dodal decentně. Doskočí dělů a děti drogy do dlaně. Děti děkovali, dík, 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 dobré drogy. Dědo, dávej dál. Děda dodával, děti děkovali, děda dostal dozorce. Dobrá daň, dostal do životí. Děti dál dávali drogy. Děda dodělával. Děti dospěly, drogy došly. Do prdele. Dodali dospělé děti. Debilní den, dlouhé dojezdy, drsné dětství. Denní dávka, já nebudu zpívat, ale. To je všechno. Vážení subjekti, ctění subjekti, objevili jste se zde na léčení. A nyní v rámci terapie dáme autogenní trénink, což je pokročilá psychoterapeutická forma. Pratit kačenka se vlastně nebude. To mě zakázali už včera. Kačenku ne! Bylo mi to jasně řečený, že kačenka senka nepatří. Kačenku subjekta ne! Nemá nic společného s celým tématem. Můj vlastní vymysl, takže prostě musí umít. Autogenní trénink. Něco je s kytarou. Tak jsi to na leď. Ty jsi našel kytaru? Asi mu třikrát spadla, jsem asi to byl dvakrát. A po třetí jsem ho slyšel. Je našně. Pardon, subjekti technické. Ahoj. Já jsem tě... Ahoj. Krásný zvuk. Zdravíme. Proč jsi pozdě, jak jsem slyšel? To je soukromý, co očíváte. To nevadí. A nebo budeš hrát tomu, ne? No musím. No, tak se není gitaru. To by nebyla správná autogenní terapeutní rád. Ne, to ne, já jsem se trapný, jo. Vypálí takhle, jo. Ne, to celé trapný se dá. Zkusíme to, že jo. Tak pojď, ale pojď do mě. Pohodlně se.
se položte a položte se tak, aby vás nic netížil ani netlačil. Nechte všemu klidný a volný průběh. Očima se dívejte do lesklého bodu, který je proti vám výš než je rovina vašich očí. Dívejte se upřeně a dlouze. Pokud pohled ohne, vůbec to nevadí. Ale hned zase vraťte vaše oči zpět. Dívejte se pozorně upřeným pohledem. Upřený pohled vaše oči unaví. Nebraňte se únavě a nechte ji na sebe klidně působit. Protože stejně tak jako se večer cestou únavy dostáváte do klidného spánku a usínání. Stejně tak se můžete uvolnit teď v bdělém stavu. Soustřeďte se na svůj těžký dech. I vaše tělo je těžké a přesto úplně uvolněné. Dýchejte tak, abyste zřetelně cítili, jak se vám vydová břišní stěna. Je to brániční dýchání přes anesteziologii. Uvědomte si bezpečnou polohu vašeho těla. Lehátko je stabilní a nemůžete nikam spát. Je měkké, pohodlné a žádný okolní zvuk vás nemůže vyrušit. Soustřeďte se pouze na můj hlas. To vy nic máte z podložky! Máš dnes radši na polu polepat astmatického záchvatu. Vaše tělo je lehké jako mrhlovinový opar, ale vaše pravá ruka začíná těžkou. Vidíte, jak se vaše karpální tunely pomalu uspávají, pravé džínce posouvá do celého vašeho těla. Pocit paranosti je na místě. Uvědomte si, že nejste členem vesmíru. A vše, co děláte, je špatně. Soustřeďte se na vaše břízky, které se vám zemří pod vašimi neustále zhrnitější. Dýchat je stále těžší a těžší. Máte pocit, jako byste měli na hrudi obrovský kámen, který vám znemožňuje zhlukot se nedechnou. A cítíte, jak vaším celým tělem proudí napětí. Převládají u vás také pocity méněcenosti a beznaděje. Zaměřte se na to, co jste dnes udělali špatně. A komu jste ublížili. A věřte, že svoje chyby nemůžete ničím. Ale pravdu ničím na pravdu. Počíte s tím, že vás vaši přátelé nemají rádi. Také pocit ze strachu ze smrti je oprávněný. Soustřeďte se na můj hlas a mějte na paměti vaše neustále se zhoršující dýchání. Napětí v vašem těle graduje a trvá se pro vás i v běžném životě. Za vaše panické chování si můžete sami. Ještě jednou si uvědomte vaši zbytečnost a soustřeďte se na to, jak svůj stav co nevíte zhoršit. Těžce dýchejte a nezapomeňte. Na to, jak se smáli vaši brýlí, rovnátkům a obězdě. Uvědomte si, že je to jen vaše vina. Nastává pocit pálení v vašem levém oku. Je stále silnější a silnější, jako když jste měli podličky, nevíte, 6 žiletek. Všechny vaše těle naznačují, že s vámi nic není v pořádku. Vaše svěrači povolují a přeplnění počují měkký, se pomalu zrazuje. Promáčená podložka se stává velmi, ale velmi nepohodlný. Vytvořují na povrch všechny vaše podvědomé skryté pouze. Velmi rychle a těžce dýcháte. Vaše tělo je znovu vědomo. Prsty vás pálí, jak se na vašem výtku hned značně bolestivá. Vaše nejnejkrčnější hrůzné představy se rychle stávají.
Bleme, Jarmilo! A píšeme o sobě fanfiction a píšeme o sobě různé básně, takže bude lepší zůstat v hlediště a tleskat. Já si myslím, že bychom ještě měli říct o tom, jak zabít tu kachničku. Pamatuješ si to? Jo. Živý přenos vraždy kachničky. Existuje několik způsobů. Když jste rád ty bambitku a nůž, tak vám to ukážu. Zbraně blázni do ruky nepatří. Nejnebezpečnější šílenci používají střelných zbraní. Třeba vojáci. Může mi lidi pohádat. My blázně máme a to bohu to taky bude. Zajíčko tý nezachrání. Šavle. Ty se nezabijí. Ty se zabijí, jo. A máme na to několik způsobů. První je převzaté od rituální upalování Pokémonů. Bude to rituální upalování kachniček tady. Svíčka. Základní bod. Svíčková. Jo. Kdyby to byl pes, je to, co znáte, že jo? Svíčková. Takže kačenka, ano. Štěkanátky. Hamburger. Dá se upálit. Je to... To jsme zkusili, nefunguje. Je to, já, to není husa, to je krásná. Jo, to není husa, no. To je prostě právě. Máš husu, tak no. Stále smajlíka. Děkuju. Nadále. Nadále. Potom. Dá se jí uříznout hlava. Bohužel tahle stav... Šavle není skutečná. Je tupá. Mám tady ovšem ostrou. S tou to jde. Ale je pochromovaná. Nechceme, aby to bylo zasraný od krve. Potom, co se mi líbí strašně, dá se zastřelit. Hrubej prach do ústí. Kule ucpávka. Nad labem. Pustí nad labem. Měkký prak do mističky. Hlaven k hlavě. Jo. Škrtlo, viděli jste? Škrtlo. A je mrtvá. To je zhruba všechno. Hurá! Nemá to být veselý, to má být trapný. A ještě se dá tak to se povedlo. Všichni dotazů bude za přítelkyní, bylo by odpovězeno, to musíte pohlavní. Jako pohlavní, no to bylo... Hello, a měl bych si pohlavní. Já jsem to pochopil. To bylo trapný. Já to poslyšel. Jinak mám ještě další básničky, byste nechtěli. A je tady spousta dalších, který chcou. Řekni je básničky, řekni je Papouškovi. Papoušek měl... Ara. Papoušek měl Araba. Araba. To má Araba tu čího, jo? To má kakadu. To má kakadu. A Ara má co? Ara má tohle. A kam kakadu? Tak Ara je tohle. Byla to. Ježiška. Kdo má básničku, že na boli utíkla, už to není podle scénáře. Většina vystoupení někdy podle scénáře. Volná zábava. Pauza 26 hodin. Minus. Vteřin.
Já bych řekl, že by klidně mohl být otevřený mikrofon a pokud bude mít něco někdo na srdci, tak to zajímá. Má co říct. Mám teda. Abyste něco to chtěli začít, jo? A tam jde zpěvačka nějaká k tomu funky můj úplně. Jaká funky zpěvačka? No. Zpěvačka. Asi vás ne, já mám být bělý si přes... Máš pro vás začítá řepa, no. Struny se ti nějak... Učiný smí. Bavil ses. Jo, se vám to povedlo. To bylo. Já ještě přemýšlím, jestli to mám ještě nahrávat, nechal to nechám. Ještě Byly to takový jako kiksy jeden, kdo začal svoji repliku jako